V minulém díle jsme si ukázali několik množin mohutnosti ale nula, přirozená čísla, prvočísla, celá čísla, racionální čísla a pak jednu větší množinu, množinu všech nekonečných posloupností jedniček a nul. V tomhle díle se budeme věnovat téhle konkrétní větší mohutnosti. Pro začátek je dobré si uvědomit, že nekonečná posloupnost jedniček a nul je v jistém smyslu totéž jako podmnožina množiny všech přirozených čísel. Množinu všech přirozených čísel budeme značit malým řeckým písmenkem omega, jak je v teorii množin zvykem. Posloupnost jedniček a nul můžeme interpretovat jako masku, jedničky znamenají vyber mě a nuly znamenají zahoď mě. Naopak každou podmnožinu přirozených čísel můžeme zakódovat do takové masky tím, že napíšeme jedničky na pozice z dané množiny a nuly na zbytek. Více formálně bychom řekli, že tento překlad popisuje pádování mezi nekonečnými binárními posloupnostmi a podnožinami omega. Každá binární posloupnost je spárovaná s nějakou podnožnou omega, a naopak. Takže jsme vlastně ukázali, že množina všech podmnožin omega má stejnou mohutnost jako množina všech posloupností 0 a 1. Tenhle popis pádování prostřednictvím algoritmu. Je v teorii množin docela běžný. U nepředstavitelně velkých množin se to ani moc jinak dělat nedá. A stejně tak je v teorii množin běžná zmíněná operace, která vezme množinu a sestaví množinu všech jejich podnožin. Vezmeme množinu x, sestávající se třeba z čísel 0, 1, 2, a uvážíme všechny možné podnožiny to je prázdná množina, tři jednoprvkové podmnožiny, tři dvouprvkové podmnožiny a pak celá množina x. Tato operace se značí velkým kaligrafickým P jako potenční množina. Výsledná množina se tedy značí Px. Začali jsme s třemi prvky a potenční množina má 8 prvků. To je 2 na třetí. To není náhoda, Můžeme si vybrat, jestli zahrnou číslo 0, máme dvě možnosti, ano nebo ne. Podobně máme dvě možnosti, jestli vybrat číslo 1 a dvě možnosti, jestli vybrat číslo 2. Takže počet možností je 2x2x2, 2 2, tedy 2 na třetí. To platí samozřejmě obecně. Když máme konečnou množinu o n prvcích, můžeme se u každého prvku rozhodnout, zda je zahrnout či ne. Takže velikost potenční množiny bude 2 na n. -tou. V konečném případě je tedy očividné, že potenční množina bude větší než množina původní. 2 na n je mnohem víc než n. 1 je mín než 2, 4 je mín než 16, 10 je mín než 1024. Z předchozího videa navíc víme, že potenční množina překoná i spočetnost. Že potenční množina omega je větší než omega. Ale platí to ve vší obecnosti? Je potenciální množina jakkoliv velké množiny větší než původní množina? Kantorovu diagonálnímu argumentu je ve skutečnosti jedno, s jakou množinou se potýká. Ale aby to bylo jasné, pojďme se na něj podívat z pohledu potenciálních množin. Vezmeme potenciální množinu nějaké množiny, třeba omega, a uvážíme párování všech prvků omega, tedy přirozených čísel, z prvky potenciální množiny. Chceme najít nějakou podnožinu. Kterou jsme v tomto párování vynechali. Některá čísla jsou spádovaná s množinami, které toto číslo obsahují. Například množina 0 obsahuje 0, množina 3 obsahuje 3, jiná čísla v příslušných množnách chybí. Jednička není v množině 1, dvojka není v množině 2 atd. Teď vezmeme množinu těch chybějících čísel. Označíme ji m. Ta nemohla být spádována s žádným číslem, jako je 0, protože v množině M0 chybí, zatímco množina spádovaná s nulou 0, 0 obsahuje, a na druhou stranu nemohla být M spádovaná s žádným chybějícím číslem, jako je dvojka, protože se v M dvojka nachází, ale ne v množině spojené s dvojkou. Ovšem M je stále prvek potenční množiny. Je to podmnožina omega, jen se jí nějak povedlo vyhnout se tomu párování. Tahle myšlenka je vlastně stejná, když jsme si v předchozím díle řekli, že úhlopříčka blokuje všechny možné pozice. Jen to říkáme trochu jiným jazykem. Výhoda teď je, že tentokrát vůbec nepotřebujeme být schopní si tu situaci nakreslit. Rozdělili jsme si prvky na zahrnuté a chybějící a vzali jsme si množinu všech chybějících. Tento argument funguje zcela obecně. Takže je potenční množina obecným nástrojem, jak vyrábět větší a větší množiny. Dokonce i pro konečné množiny to funguje, takže bychom mohli říci, že na základě kantorova diagonálního argumentu je 2 na n tou větší než n. Ale to je tak trochu kano na vrátce nepřijde vám. V příští kapitole se podíváme na možnost vytváření obrovských množin pomocí tohoto nástroje. Ale pro tentokrát si vystačíme s mohutnostní množiny P omega. Další slavný příklad nespočetné množiny je totiž množina všech reálných čísel. Ve zbytku této kapitoly se podíváme na to, jak souvisí mohutnost reálné osy s mohutností P omega. Mohutnost reálné osy se nazývá kontinuum a značí se malým hranatým C. -čkem. Důvod, proč je množina reálných čísel nespočetná, je vlastně docela jednoduchý. Už víme, že podmnožina omega může být zakódována nekonečnou posloupností jedniček a nul, a z takové posloupnosti můžeme snadno sestrojit reálné číslo tak, že před tuto posloupnost cifery desítkové soustavy napíšeme nulu a desetinou čárku. Kdyby se nám náhodou povedlo očíslovat všechna reálná čísla přirozenými čísly, museli bychom pokrýt i všechna reálná čísla tohoto tvaru a tím bychom vlastně dostali očíslování všech podmnožin omega přirozenými čísly. To se nemohlo stát, protože P omega je nespočetná, takže i reálná osa je nespočetná. Takže to vypadá, že reálná osa je větší než P omega. Popárovali jsme všechny podnožiny a ještě nám spousta reálných čísel zbylo. Ale abychom si byli jistí, musíme ověřit všechny možnosti, jak popárovat podnožiny se reálnými čísly, jestli opravdu není možné pokrýt všechna reálná čísla. Jednou z možností, jak pokrýt všechna reálná čísla, je následující. Začneme tentokrát s reálným číslem. Dejme tomu minus půl. Každé takové reálné číslo můžeme popsat pomocí jeho zápisu v desítkové soustavě. To je konečná nebo nekonečná posloupnost symbolů z relativně malého seznamu. Máme 10 číslic, desetinou čárku a případně znamenko minus. Takové symboly zakódujeme pomocí čísel od 0 do 11. Když bychom zabalili přiložené symboly do množiny už teď, přišli bychom o informaci, jak jsou jednotlivé symboly uspořádané, protože uspořádání v množině nehraje roli. Proto to opravíme malým trikem. Ke každému zakódovanému symbolu přidáme tolik stovek, jaká je jeho pozice v posloupnosti. Takže první zakódovaný symbol zůstane stejný, další se změní na 101, další na 211 a poslední na 305. Tentýž postup funguje i v případě reálných čísel s nekonečným desetinným rozvojem. Jediný rozdíl spočívá v tom, že pak bude i výsledná množina nekonečná. Takže jsme teď popsali zelené párování reálných čísel a podmnožin omega, které pokrývá všechna reálná čísla. Ale zas tentokrát nepokryje všechny podmnožiny. Například žádná z takto sestorojných množin nebude obsahovat číslo 42. Takže teď to vypadá, že reálná čísla jsou menší než P omega. Láká říci, že jediné možné východisko je, že obě množiny mají stejnou velikost, že? Přece nemůžou být větší a menší současně. Ale tvrzení mají stejnou velikost je jen zkrátka za existenci párování mezi těmi dvěma množinami, které pokrývá obě množiny. Nemáme záruku, že ať si vymyslíme jakoukoliv definici menších a větších množin, bude se chovat očekávaně. Už u početných množin jsme dostávali překvapivé výsledky. Naštěstí je pravda, že množina nemůže být menší a větší současně, jen si to zasluhuje obhájit. Na jedné straně máme zelené párování, které pokrývá všechna reálná čísla, ale ne všechny podnožiny omega. A na druhé straně máme jiné červené párování pokrývající všechny podnožiny omegy, ale zase ne všechna reálná čísla. Tahle dvě párování bychom rádi nějak nakombinovali do jednoho párování pokrývající každé reálné číslo i každou podnožinu omegy přesně jednou. Problém dělají zejména ty prvky, které jsou propojeny jenom jedním z těch dvou párování. Například reálné číslo 5, které není tvaru 0, posloupnost 0 a jedniček. Proto na něj musíme použít zelenou linku a spojit jej s jednoprvkovou množinou obsahující pětku. V tom okamžiku už nemůžeme použít červené spojení mezi touto množinou a číslem 0,000001, takže z tohoto čísla musíme vzít zelené spojení. Takto projdeme nekonečnou procházku, začínající na bodě nepokrytém červeným párováním, podél kroků, které zaručeně existují, tedy zelené kroky z reálných čísel na množiny a červené kroky z množin na reálná čísla. Na celé této procházce jsme donuceni zvolit zelené párování. Takové nekonečné cesty jsou vzájemně izolované, protože každý bod je spojený na nejvýše jednou červenou linkou a na nejvýše jednou zelenou, a obě dvě tyto linky. Jsou již součástí jedné cesty. Podobně, když začneme na bodě nepokrytém zeleným párováním, najdeme celou nekonečnou cestu, na které jsme donuceni použít červené párování. Pro každý nepokrytý zelený nebo červený bod máme odpovídající nekonečnou posloupnost vynucených spojů. Ve skutečnosti by takových posloupností mělo být nekonečně mnoho, ale důkaz je zcela stejný a nechceme mít zbytečně nepřehledný obrázek. Ale i poté, co vytáhneme všechny takové posloupnosti, nemusí být rozebráno všechno. Zbývá graf, ve kterém je každý červený i zelený bod pokrytý zelenou i červenou linkou. Může se jednat o cykly nebo o posloupnosti nekonečné v obou směrech. Ať je tomu jakkoliv, můžeme pro ně použít párování, které chceme třeba to zelené. Takže důkaz probíhá následovně. Rozdělíme si celý obrázek na tři typy komponent. Jednostrané posloupnosti začínající nahoře, jednostrané posloupnosti začínající dole a zbytek. To jsou oboustrané posloupnosti a cykly. V prvním případě použijeme zelené hrany, v druhém případě červené hrany a ve třetím třeba zase zelené hrany. Když takto popárované komponenty poskládáme zpátky do sebe, dostáváme jedno párování pokrývající reálná čísla i podmnožiny. Obecně vzato jsme si předvedli důkaz tzv. kantor Bernsteinovy věty, která přesně říká, že množina nemůže být současně menší a větší než jiná. Přesto jsme si ještě neobjasnili všechny přirozené otázky týkající se porovnávání množin. Konkrétně není stále jasné, jestli jsou vůbec každé dvě množiny porovnatelné. Tedy, jestli pro každou dvojici množin existuje párování, které pokrývá celou aspoň jednu z nich. Další přirozená otázka může být, zdali je kardinální číslo kontinuum, měřící mohutnost reálných čísel, to nejmenší nespočetné. Odpověď na první otázku je pozitivní. Chová se to tak, jak bychom čekali. O spravedlnění, ale vyžaduje hlubší proniknutí do teorie množin a ukážeme si ji proto ke konci této série v kapitole o Soronově lematu. Druhá otázka je zákyřná. Říká se ji hypotéza kontinua a je to otevřený problém, tedy neví se, jak to opravdy je. Ale není to jako jiné slavné otevřené problémy, jako je Límanova hypotéza, PNP a podobně. V případě hypotézy kontinua je totiž dokázané, že bude otevřená navždy. Bohužel důkaz nehřešitelnosti hypotézy kontinua je příliš složitý na celou tuhle sérii. V příští kapitole se podíváme na to, jak se storit obrovskou množinu pomocí transfinitní rekurze. Naschle příště!